Dámy a pánové, vážení přátelé, vítejte u dalšího webináře Národní sítě zdravých měst. Moje jméno je Petr Švec a budu vás provázet tímto webinářem jako moderátor, ale to hlavní slovo budou mít naši hosté, které vám za chviličku představím. My jsme si předepsali do názvu dnešního webináře Soběstačnost a podpora lokální ekonomiky v regionech. Myslím, že nemusím vysvětlovat, proč právě tohleto téma jsme zvolili na dnešní webinář. Prošli jsme těžkým obdobím, kdy jsme se obávali různých onemocnění a dalších souvislostí, ale my se teď máme co obávat dalších dopadů toho, co se odehrálo na jaře. A máme velice oprávněné obavy, že regiony budou ekonomicky slabší, než byly před rokem. V tomto okamžiku se chceme s našimi hosty zamýšlet nad tím, co se dá udělat pro podporu lokální ekonomiky. Je to záležitost nejenom ekonomická, ale také environmentální, protože pokud budeme využívat místní produkty, pokud budeme tu lokální ekonomiku točit v těch místních rozměrech, tak to samozřejmě znamená i menší dopravu, menší nároky na životní prostředí a tak dále. Takže v tomto smyslu se dnes budeme zamýšlet nad tím, co se dá v České republice dělat. Já jsem velice rád, že hosty dnešního webináře budou tři zástupci různých institucí. Nejprve představím paní radní Libereckého kraje, paní Květu Vinklátovou. Dobrý den. Dále zde vítám paní Jitku Doubnerovou, která má na starosti jako vedoucí projekty CLLD a Evropské unie v místní akční skupině Friedlandsko. Dobrý den. A zároveň vítám pana Jiřího Krista, který je předsedou Národní sítě místních akčních skupin a zároveň předsedá místní akční skupině Opavsko. Takže se můžeme na ty věci dívat skutečně z různých pohledů a jsem velice rád, že to můžeme takto kombinovat. Já jsem poprosil, abychom na úvod vyslechli sdělení z Libereckého kraje, takže teď bych poprosil paní Květu Vinklátovou. Dobrý den ještě jednou všem. Zdravím vás. Já úplně souhlasím s tím, pane Švece, co jste řekl, že na ty regionální producenty dopadne ta současná situace asi velmi významně. Myslím si, že ti velcí to nějakým způsobem zvládnou, ale uvidíme, jak to budou zvládat ti malí producenti, i když tam je možná zase výhoda nějaké větší pružnosti. Tak uvidíme, jak se ta celá situace vyvine. Jak jsem obvykle, myslím, velký optimista, tak v tomhletom případě bohužel si myslím, že ty dopady budou dalekosáhlé a nic vlastně dobrého nás v tomto smyslu nečeká. Abych ale nebyla úplný pesimista, tak si ale na druhou stranu myslím, že je to příležitost vlastně tak trochu mobilizovat místní lidi, aby si všímali regionálních výrobků a svým nákupem podporovali ty místní výrobce v tom, aby přežili, je otázkou, do jaké míry jim to dovolí jejich vlastní peněženky a co tedy na podzim zažijeme, jestli třeba jako nastane velké propouštění, tak samozřejmě lidé budou mnohem víc hledět na vlastní kapsu. Každopádně my jako Liberecký kraj a je tady připojená k nám Ivana Hujerová a Jitka Doubnerová, tak je obě zdravím, protože se dobře a dlouho známe, tak vlastně bude spouštět e-shop s regionálními produkty, kde se budeme snažit potom i lidem prostřednictvím nějaké marketingové kampaně dát najevo a ukázat, že tady máme výrobce v nejrůznějším, jako v celém spektru, které si mohou představit a že tady mohou koupit kvalitní sýry, uzeniny, ale i jako spotřební zboží nebo dárkové zboží a chceme jim to nabídnout na jednom místě. Tak to je něco, co máme v plánu jako takovou aktuální pomoc. A to, co běží, je projekt Libereckého kraje Křišťálové údolí. To je tedy monotématická věc, zaměřená na místní producenty, týká se bižuterie a skla, kde ze zhruba 160 subjektů, které v Libereckém kraji jsou a
jsou takto zaměřené, ale mám do toho započítaná i třeba muzea a školy, tak máme v tomto projektu zahrnuto v tuto chvíli asi 65 firem a institucí a vlastně takovou cestou zase marketingovou, protože je to marketingový projekt, se snažíme zveřejňovat informace o nich, propagovat je, snažíme se přivést tam jak místní, tak turisty a snažíme se, aby Liberecký kraj se časem stal vlastně ten název Křišťálové údolí synonymem tedy Libereckého kraje. Tím ale nechci říct, že bychom pomenuli ostatní. Já si myslím, že to téma tím, jak se táhne napříč Libereckým krajem, tak má velký potenciál nabalit na sebe další producenty, kteří nejsou takto zaměření, a to z toho prostého důvodu, že jestliže máme skláře například v Lindavě, tak člověk, který tam přijede, by se měl dozvědět, že ale vedle je skvělý uzenář nebo pekař, a tím pádem vlastně obhospodaříme i ty další oblasti. To je věc, která nás čeká. Každopádně na tomto silném tématu chceme mít ještě navázané další producenty. Takže to je asi za mě. Já nebudu zmiňovat, protože o tom určitě bude mluvit Jitka Doubnerová, ta věc kolem certifikací regionálních výrobků, jak vlastně to u nás funguje, to je asi spíš otázka na ní. Máme tady soutěže o regionální potravinu, výrobek regionu, ale to asi je něco, co je běžné i v jiných regionech. Takže já jsem chtěla zejména vyzdvihnout to klíčové téma, a to je tedy sklo a bižuterie a ten způsob, jak chceme navázat na tohleto silné téma, které je skutečně napříč krajem i ty ostatní výrobce. Děkujeme, paní radní, za pozvání dnešního webináře. Účastníky, že vy můžete psát do chatu svoje dotazy, my samozřejmě je rádi přečteme a zodpovíme, a zároveň je tedy náš webinář nahráván, takže na stránce webinářů Národní sítě zdravých měst, případně na Facebooku a tak dále, tak se dozvíte o tom, že ten webinář je možné se jeho shlédnout také ještě ze záznamu. Tak já, než se dáme do dalšího sdělení, a poprosím tedy ještě chvíličku paní Doubnerovou o strpení, jaká je vlastně úloha krajů, paní radní, jestli vás ještě můžu chvíličku tady ponechat, protože vy jste tady jediný zástupce kraje. Mohla byste říct svůj názor vlastně obecně v této situaci, jak by se kraje měly zachovat? Je to jenom o těch dílčích programech, nebo je to ještě o nějakých dalších spolupracech? Myslím si, že i přeshraniční spolupráce případně a další věci by mohly být ve hře. Jak to vidíte? No, obě mé kolegyně, které jsou tady připojené, to vědí. Já si myslím, že kraje obecně by se měly ke svým výrobcům stavět tak, že jednak sami by je měli užívat ve vlastní prezentaci. A co se týče teď, vy asi pravděpodobně se ptáte na tu současnou situaci. Já aspoň za nás kraj musím říct, že my jsme velmi obezřetní s tím, jako nastavovat nějaké finanční podpory, protože prostě sami nevíme, jak dopadneme. A protože jsme nejmenší kraj a ty zdroje jsou jako omezené a procházíme velkými škrty, tak to nevypadá na to, že bychom vytvářeli nějaký dotační program, který by měl za současné pandemické situace pomoci těm místním producentům přímo finančně, ale budeme se snažit je mnohem víc propagovat přímo v regionu pro místní lidi. Myslím si, že to je, takhle vnímám ten úkol kraje, aby svým vlastním lidem dával pořád tu informaci, nemusíte nakupovat síry v supermarketech, které jsou dovezené z druhého konce světa, můžete jít za místními, dělejte to, protože prostě to je způsob, jakým je podržet a jak jim umožnit přežít. To si myslím, že je naše úloha a je to i v našem případě, pořád to nemáme tak stoprocentně, jak bych si představovala. Myslím si, že by prostě v té nabídce krajské
v propagačních a prezentačních předmětech a všude vlastně v kancelářích a tak dále měly být i ty užitné předměty krajské. A že tohleto je naše úloha. Samozřejmě ráda bych viděla nějaký třeba dotační program, který by výrazněji pomáhal, ale my tady máme jak cestovně ruchový, kde prostě je to za třeba řemeslným zážitkem, tam si mohou ti producenti žádat o nějaké prostředky, tak i v rezortu regionálního rozvoje máme dotační program pro regionální výrobce, ale co se týče teď té situace, která si myslím, že je pro ně velice těžká, tak speciálně tady program nemáme, až na to, že tady vzniká ten e-shop, který by měl místním lidem nabídnout možnost od nich nakupovat. Ten e-shop, to je velice dobrý nápad. Myslím si, že to je výborná inspirace pro ostatní regiony. Ostatní doba, kdy právě to online řešení mají určitě silnou pozici. Mohu se zeptat v té podpoře cestovního ruchu, protože to je ještě trošku něco jiného než produkt klasický, potravinářský nebo jiný v regionu. Tam je potřeba určité systémové přístupy a zejména propagaci, protože jednotlivý penzion se nespropaguje tak sám, jak to třeba může pomoci udělat kraj. Máte v tom nějaké aktivity, prosím? Ano, my máme dotační program Řemeslná a zážitková turistika, který je nastaven tak, protože ten trend je úplně zřejmý. Lidé čím dál tím víc chtějí cestovat aktivně, něco zažít, vidět něco, co předtím neviděli. A my si myslíme, že ti místní řemeslníci a výrobci takový zážitek ve velké míře nabízejí. Čili vidět na kozí farmě výrobu sýra, nebo u nás třeba výrobu ručního papíru, nebo zajít za sklářem, je to mimořádný zážitek, není to pro lidi běžné. A myslíme si, že by to měla být rovina uvažování těch producentů, jak se vybudovat další ekonomickou nohu, která jim pomůže. U nás to právě platí zejména u těch sklářů, že prostě někteří z nich, nejsou to taky velké počty, ale někteří z nich na tom historicky už pracovali a vytvářelo to skutečně jako zásadní ekonomickou nohu, třeba u sklárny v Harachově. To tak bylo, než přišla tahleta situace, která jim znemožnila ty turisty přijímat, ale do té doby i z hlediska vlastně jako keše, to znamená okamžitých příjmů, to byla zásadní ekonomická noha. A já si myslím, že je to cesta, ze zahraničí těch příkladů je nepočítaně a že to nemusí být skutečně jenom v oblasti sklářství, ale jakákoliv zajímavá výroba. A když si řekneme, že jsou to místní producenti, kteří jsou třeba skutečně za postaveni na řemesle, na nějakém tradičním, tak je to prostě pro toho návštěvníka velmi zajímavá zkušenost. Takže já bych se přimlouvala za to, aby tahleta rovina se prohlubovala, protože to může znamenat ještě něco jiného, než to, že oni jsou zvyklí vyrábět a prodávat, ať už jakoukoliv formou prodávat na trzích, anebo dodávat i běžně do sítě, ale nejsou zvyklí, velmi naprostá většina z nich není zvyklá pracovat s turisty a to je velká zájmová skupina a myslím si, že to není jenom o tom říct si, ano, budeme to dělat, tak my se snažíme to tím dotačním programem podpořit, ale i je to vlastně naučit. Takže například v Křišťálovém údolí budeme mít vzdělávací program pro ty jednotlivé firmy, aby se vůbec naučili, jak s turistou pracovat, co vlastně by měli mít, jaké zázemí, co by si měli vybudovat pro to, aby mohli turisty menší či větší množství přijímat. A to též platí i pro ostatní producenty. Tak to mi připadá opět jako výborná inspirace pro ostatní regiony. Takže dávat dohromady vlastně ten potenciál nejenom ubytovací a těch běžných cestovních aktivit, ale prostě to, co tu atraktivitu vytáhne nahoru díky místním produktům a místním producentům. To je skvělý. Já mám poslední otázku na vás, paní náměstkyně, paní radní, pardon. Mám tady zástupce místních akčních skupin, kteří budou za chviličku mluvit. Jaká je vlastně teď taková výzva pro kraj a místní akční skupiny v té spolupráci, v té situaci, která je jiná než před rokem? Já se přiznám, že a to jsem možná měla mít asi připravenější, ale já vlastně místní akční skupiny spolupracují zejména s odborem nebo rezortem regionálního rozvoje.
A co se týče mě, tak je to, tak vlastně ta spolupráce byla asi třeba s Jitkou Rubnerovou spíš na té úrovni, jak může kraj využít místní producenty pro vlastní prezentaci, nakupovat od nich a vymyslet nějaký takovýhle systém. Takže já se omlouvám, ale nejsem úplně připravená na to, abych z toho pohledu regionálního rozvoje tuhle odpověď dala, ale myslím, že Jitka bude z tohle toho pohledu vědět. My moc děkujeme, paní radní, a předáme slovo paní Jitce Rubnerové. Dobrý den, máte slovo. Děkuji, nashledanou. Dobrý den a já děkuju. Já mám připravenou krátkou prezentaci o značce Regionální produkt Jizerské hory, která je naší značkou, ale ono se to celé propojuje s tím, jak spolupracujeme i s Libereckým krajem, i s různými rezorty, takže na to, co říkala Květa Michalátová, budu navazovat v mnoha směrech. A i když ta spolupráce není třeba nějak úplně systematická nebo strategická, tak funguje. A myslím si, že nejmenší problém ze všeho je k tomu nějakou tu strategii a systémové kroky přidat. A dokonce bych řekla, že jsme už kus za startovní čáru v Libereckém kraji. Tak co ta značka Regionální produkt Jizerské hory? My fungujeme od roku někde 2007. Včera, když jsme dávali dohromady prezentaci, tak jsem si s hrůzou říkala, že už teda opravdu ten čas počítám na desítky let způsobem počítání věku stromů a ne rostlin. Ta značka Regionální produkt Jizerské hory vznikla v roce 2010 oficiálně, ale navázala na starší snahu, kterou jsme na Frýdlantsku měli, označení místní produkce a propojování a síťování nositelů značek. Té historii už je něco na dalším slajdu, jestli můžu poprosit. Dali jsme dohromady výrobce z Frýdlantska a pak, když jsme tak pár let jako něco zkoušeli, něco se dařilo, tak jsme připravili spolu s dalšími dvěma maskami projekt spolupráce, ve kterém jsme komunikovali s Asociací regionálních značek. A základní poznatek od nich byl, že Frýdlantsko je malé území pro marketing regionální značky. Takže my jsme rozšířili svoje území na dvě další místní akční skupiny od nás, území Tanvaldska a Podještědí, a vznikla značka Regionální produkt Jizerské hory. A zatímco dva spolupracující partneři, tehdy to byly Horní Pomoraví a České Švýcarsko, Český Sever, vstoupili do asociace, my jsme zůstali stranou, zejména proto, že naši výrobci chtěli mít značku, která ponese podle nich výrazný otisk těch Jizerských hor, výraznou značku, aby bylo jasné, že jsou to ty Jizerské hory a to si do té značky promítají. A jakkoliv ta značka sebou nese různé peripety a různé diskuse a jsme možná před změnou, nevíme, tak jsme přistoupili na to, že ta značka má patřit těm výrobcům. Takže to byl náš důvod nevstoupit do asociace, jakkoliv vnímám, že asociace je velmi prospěšná organizace, bojuje za mnoho a mnoho regionálních výrobců a prezentuje společně a efektivně. My stojíme mimo, stejně jako ostatní značky z Libereckého kraje, s výjimkou Krkonoš. Pro nás ta podpora místní ekonomiky byla úplně zásadní důvod pro vznik a marketing té regionální značky. Podpora místní ekonomiky je základním pilířem naší rozvojové strategie programu LEADER. Naše maska s tímhle vznikala, že chce zejména podporovat zaměstnanost, místní produkci, místní výrobce. Od začátku jsme tam měli velkou převahu zemědělců a výrobců nad veřejnou správou a trvá to dodnes. Takže podpora místní ekonomiky a potom nám tam hodně hraje do noty, že jedním z principů metody LEADER je síťování, spolupráce a propojování na té místní úrovni i na těch úrovních vyšších. A to ta značka v sobě nese. Tam spojujeme témata ekonomiky, marketingu, propagace cestovního ruchu, což je vlastně taky ekonomika, ale už trošku někam posunutá. Je tam rozvoj území a je tam i spolupráce s veřejnou správou při propagaci toho území a jakýchkoliv marketingových aktivitách. A úplně
řekla bych soukromně a sobecky. Základní úkoly místní akční skupiny se čím dál tím víc posouvají do kanceláře a k papírům. A ta místní značka, a to, že jsme tam v kontaktu s těmi výrobci, což jsou velmi často jednotlivci, osoby samostatně výdělečně činné, prostě řemeslníci a lidi, co dělají potraviny, včelaři, to jsou prostě lidi. A potkávat se s nimi je pro nás pořád strašně důležité a teda velmi osvěžující. Takže to asi byly základní důvody a jsou dodnes, proč s tou značkou, proč ta značka je pořád jedním z sice neplacených a zcela dobrovolnických, ale pořád pilířů naší činnosti a my se k tomu rádi vracíme a rádi pokračujeme. A jsme strašně rádi, že se podařilo navázat spolupráci s Libereckým krajem, protože to je silný a mocný partner. Podporuje nás už, řekla bych, že od začátku, protože v komunikaci s krajem vlastně se dařilo od samého začátku tu značku rozvíjet. Vznikly i další značky v Libereckém kraji a teď už je to síť, která vlastně celé území kraje pokrývá. A Liberecký kraj teda s tím vědomím ty značky bere jako partnera pro komunikaci, hledá, jak pomoct nám a zároveň využívá to, že my můžeme nějakým způsobem pomoct jemu. Takže my spolupracujeme jednak úplně zásadně s rezortem rozvoje, ale taky s oblastí cestovního ruchu, kde jsou partnerem každé té naší značky turistické regiony. Na tu prezentaci jsem využila obrázek z webu turistického regionu Jizerské hory, Vizit Jizerky, kde regionální produkt je jedním z prvků, kterým se Jizerské hory prezentují. Podobně je to na celokrajském webu cestovního ruchu Liberecký kraj, kde sekce regionálních značek je docela silná. A to je asi všechno k té historii, respektive k tomu zdůvodnění. No a pak je tam, jak se naše značka vyvíjela od těch skromných začátků v roce 2007, kdy v tom prvním katalogu jsme měli nějakých 10-12 výrobců z Vídlanska. Přes první značení, kdy se ke značce přihlásila nějaká 30 lidí a začínali jsme teda s projektem spolupráce programu rozvoje venkova. Jsme sami pořádali různé propagační a prodejní akce, kde jsme se snažili, aby ti výrobci tam přišli, i ti, co třeba běžně nechodili na trhy prodávat, aby si to vyzkoušeli. V tom prvním roce díky projektu spolupráce jsme měli možnost připravit právě pro ně nějaká školení, třeba v marketingu. Vyvinuli jsme tu značku a nějaké základní propagační předměty. Nechali jsme si zpracovat marketingovou strategii, kterou malinkatými krůčky a velmi pomalu, a hodně pomalej, když bychom rádi, postupně naplňujeme, ale právě víme, jak strašně důležitá je ta podpora zvenčí. V roce 2014, a to mělo souvislost, myslím s tím, že tehdy na pozici radní regionálního rozvoje byla Ivana Hujerová, čímž tímto zdravím, vznikl první katalog Libereckého kraje, kde Liberecký kraj oslovil regionální výrobce, aby mu nabídli své výrobky k propagaci kraje. A od té doby vlastně ta podpora a spolupráce je tam různě intenzivní, různě silná, ale ve širším měřítku je vidět, že se postupně rozvíjí a rozšiřuje, že přesahuje do dalších odborů a rezortů Libereckého kraje. A že my jako správci značek se na tu podporu můžeme spoléhat a musíme neustále komunikovat o tom, co může fungovat, co by mohlo, jaké jsou potřeby kraje, co my můžeme nabídnout s tím, že my, říkám my správci, jsme dvě místní, tři místní akční skupiny a jedna destinační společnost. A na správu a marketing té značky máme všichni nějaké limitované možnosti, takže musíme z obou stran pořád hledat, co kde a jak je možné. Abych šla dál tou časovou řadou, velmi zajímavé bylo, když jsme se jako správci značek exkurzi, kterou uspořádal a celou financoval Liberecký kraj, vypravili do partnerského regionu ve švýcarském St. Gallenu,
kde jsme viděli, jak se dá místní produkce podporovat úplně systémově. Jak může regionální správa podpořit, aby se místní potraviny dostaly do škol v místě, aby se využívaly třeba v nemocnicích. A všude je ten podklon podpory místní ekonomiky úplně evidentní a viditelný. Samozřejmě, že má Švýcarsko jinou historii a jiné zkušenosti, než jsou u nás a jiné podmínky, ale ty principy tam jsou podle mě stejné a všechny vychází z toho, jak my to vnímáme a jak každý z nás udělá to, co je v jeho silách a kompetencích, aby ta společná věc fungovala. Pak Liberecký kraj vyvinul první dotační programy. Nejdříve byl pro ty výrobce přímo a v loňském roce poprvé byl i pro výrobce, kteří dělají třeba návštěvy dílen nebo různé programy. Máme tam na obrázku pana Gorce z papíry, ruční papírny papíry a ve Zvíslavy, který je v tom opravdu přeborník, za mě největší ze všech, který umí dělat programy skvělé, pěkné, daří se mu a může, myslím, že mentorovat a vyučovat to, jak je strašně důležité, aby řemeslník, pokud jen trochu může, tu svoji dílnu otevřel, připravil lidem kromě výrobku i zážitek a ukázal jim, jak ta tradiční řemesla fungovala. A u něj třeba on je jeden z konkrétních příkladů toho, že tradiční řemeslo může být zároveň i velmi inovativní při veškerém zachování té tradice. Takže zase to tu místní značku propojuje nějak od historie až po současnost a budoucnost s tím, že mnoho těch výrobců může využívat velmi inovativní postupy, jsou velmi moderní. Není to jenom venkovská záležitost. My jako masky, naše území je především venkovské, ale řada našich nositelů je z Liberce, z Jablonce nad Nisou, z velkých měst. A ty jejich výrobky tam mají přesně takové ty moderní odstíny. Řada z nich dělá designové věci, módu, doplňky. Mezi výrobci textilních předmětů nacházíme velmi zajímavé upcyclované věci, hračky nebo oděvy. Jsou to skvělé věci, které osloví přesně tak někoho, kdo hledá tu věc tradiční, jako někoho, kdo hledá ty novější módní trendy. My jsme vždycky velmi rádi, když naši nositelé naší značky získají nějaká další ocenění. V Libereckém kraji je to nejčastěji regionální potravina a výrobek roku Libereckého kraje, potravinářský, ale máme mezi nositeli živnostníka roku. Shodou okolností je to zrovna jeden z nich, který dělá ty velmi tradiční věci. Je to výrobce gotického nábytku, tradičního dřevěného nábytku a to ocenění živnostníka roku pro nás bylo velikou slávou. No, myslím si, že velmi bohatý byl loňský rok a letošní rok s tím, že vykračujeme i do budoucna. Liberecký kraj spustil facebookovou kampaň výrobky s příběhem Libereckého kraje, kterou jsme koordinovali a teď se ty marketingové aktivity budou rozšiřovat, jak už o tom mluvila i Květa Vinklátová. Liberecký kraj připravuje velkou elektronickou kampaň Liberecký kraj sobě. Kromě Facebooku tam bude i webová stránka. Budeme spolupracovat na vydání stolního kalendáře Libereckého kraje pro příští rok. Tam se představí nositelé značek. A to jsou všechno věci, které jsou ještě v jednání a mluvím o nich jenom pro ilustraci toho, že ta spolupráce postupuje, rozšiřuje se, hledá další cesty. A já s toho mám velkou radost. A pokud jde o naši konkrétní značku, tu v letošním roce nese 92 výrobců, což je z těch původních 7 z Plývácka, 10 z Plývácka, Velikánský rozvoj. Máme radost z toho, že se o značku hlásí i prodejny, které se zavazují k tomu, že budou prodávat výrobky od několika nositelů značky a budou tam mít tu značku umístěnou, takže zase mezi dalšími zákazníky rozšiřují povědomí o tom, že jsou tu nějaké místní produkty, že jsou zajímavé, zdravé. Je to už kousíček cesty k tomu, aby se mluvilo třeba o ekologické stopě regionální výroby a o dalších souvislostech, které tady jsou.
No, za masku byli jsme velmi rádi, když jsme na loňský Leaderfest, velkou slavnost akci Národních místních akčních skupin, připravili jako upomínkový předmět tašky plné regionálních produktů. To byla práce, která nás bavila a zase propojila nás s těmi výrobci. Byla příjemná, pěkná, myslím si, že i výsledek Leckého potěšil. A velmi rádi jsme se zapojili do kampaně Národní sítě místních akčních skupin Regiony sobě, o které asi bude víc mluvit Jirka Krist. Za mě je to asi všechno. Ještě mám úplně poslední věc. Co se ještě dařilo s podporou Libereckého kraje v letošním roce? Připravovali jsme účast na mezinárodním veletrhu v německém Lébau, tady vedle u nás v Sasku, kde se měli představit právě nositelé regionálních značek. Ty přípravy překazila koronakrize, ale myslím si, že budeme v přípravách pokračovat pro příští rok a ty navázané vztahy a tu práci, která už je odvedená, se podaří ještě využít. Takže zase je to spolupráce, která vede k nějakému rozšíření povědomí o mezinárodní, o místní produkci na úrovni regionální a i s přesahem na úroveň mezinárodní. My děkujeme za místní skupinu Friedlandsko a také za značku regionální výrobek Jizerské hory. Samozřejmě, pokud budete mít zájem o bližší informace, napište do chatu, můžeme se na letáco ještě zeptat. My zůstaneme teď ještě dále a vlastně do konce našeho pořadu na úrovni místních akčních skupin, ale zeptám se tedy teď Jiřího Krista jako předsedy Národní sítě místních akčních skupin, nejprve spíš na tu národní úroveň. Co vlastně Národní síť MASEK připravuje právě pro tuhle tu situaci? Zaslechl jsem nějaké informace o nových webech, nových facebookových stránkách a tak dále. Ještě jednou zdravím všechny staré přátelé i nové hosty. Dobrý den. Ano, tohle je vlastně ta aktuální situace, vychází ještě stále z té pandemické krize, kdy jsme chtěli reagovat na to, co viselo ve vzduchu, že po té okamžité situaci nákazové přijde pravděpodobně jakási krize, řekněme, ekonomická. Vidělo se už v tom dubnu, květnu, že méně lidí bude cestovat do zahraničí na dovolené, více lidí bude zůstávat doma. A když se ty dvě věci spojily, tak jsme chtěli nabídnout i návštěvníkům, kteří třeba nejsou zvyklí cestovat po České republice a vyhledávat poměrně složitě to, co někde v Egyptě nebo na Kanárských ostrovech jim prostě automaticky a samozřejmě se nabízí v každém turistickém krámku, tak jsme to chtěli trošinku zjednodušit a vymysleli jsme kampaň Regiony sobě. Já když jsem poslouchal Jitku, tak o té kampani Libereckého kraje, tak mě napadlo, že nápadně často se v těch jménech těch nových webů a kampaní objevuje slovíčko sobě, což je velmi, velmi rezilientní a velmi příznačné, že jsme pochopili, že některé věci musíme udělat sami, sobě, si, a potvrzuje mi to, že je to dobrá a správná cesta. Nic nového, už Národní divadlo se stavilo v rámci jakési kampaně Národ sobě, takže se vracíme k těmhletěm osvědčeným dobrým věcem. Takže vznikl portál, který se snaží nabídnout na uceleném místě. Dneska už je tam asi 1600 různých ekonomických subjektů. Oproti třeba stránkám Asociace regionálních značek anebo užeji zaměřeným portálům, my jsme tam nastavili ten filtr velmi, velmi široce, takže každý, kdo něco produkuje a nabízí, nemusí to být tradiční produkt, nemusí to být zdravý produkt, ale parametr je, aby to bylo zajímavé jak pro domácí, tak pro návštěvníky, aby jim to pomohlo zorientovat se v nabídce toho, kterého regionu. A já sám jsem vyhrožoval, že letos jedu na pomezí jižních Čech a Vysočiny
a sám na sobě budu testovat, jak to v okolí Telče pro návštěvníka, který to tam třeba nezná, je užitečné moc kliknout na portál a těším se, že místní akční skupina tam něco připraví, abych mohl využít tu nabídku toho regionu. Tak doufám, že se potom dozvíme v dalším pokračování našich webinářů, jak tenhle ten průzkum dopadl. Mě by to také zajímalo samozřejmě a věřím, že naše účastníky, pokud něco dalšího účastníky zajímá, ještě prosím jednou pište do chatu. A teď bychom se tedy podívali na Opavsko, protože zastupuješ místní akční skupinu. Co je přímo konkrétně na Opavsku, podobně tady jako v Libereckém kraji k vidění? Já bych mohl asi hodně opakovat, ovšem v kratší verzi a v kratší historii to, co říkala Jitka o historii jejich značky. My jsme součástí asociace regionálních značek se značkou Opavské Slezsko, takže to je velmi, velmi podobné. Dneska už se blížíme, tuším, 85 producentům, kteří splňují ty přísné parametry, že by to měl být tradiční postup, regionální surovina. A je to ta větev podpory tradiční produkce. Velmi, velmi důležitá, velmi významná, ale samozřejmě celý ten ekonomický pilíř udržitelného rozvoje nejenom na Opavsku, ale i na Opavsku je daleko, daleko širší. Ta problematika je složitější. Takže mluví teď ze mě to, že my jsme zase po nějaké době ve fázi tvorby strategického plánu. Řekněme, že už máme nějakou zkušenost s tímhletím a my používáme teda tu filozofii udržitelného rozvoje, který stojí na třech pilířích. A teď bych měl mluvit o té ekonomice, tak jak jakoby zařídit, aby ekonomika Opavska byla udržitelná, tak jeden z těch parametrů je, že si myslíme, že by to měly být čisté produkce, tak aby se nemuseli koncentrovat v nějakých špinavých průmyslových zónách. Já nejsem přítelem toho, že řekneme, tak my si z obce uděláme jenom čistou obytnou zónu, která bude krásná, upravená a tu výrobu nikam vytěsníme. Tohle pokládám za velké riziko, že když pak nastane nějaký malér, a nemusí to být jenom ten malér, potřebuju roušku a zjistím, že nemám doma ani v obci žádný šicí stroj, aby ani nikoho, kdo nemá to know-how, navlíknout niť a ušít z kusu textilu takhle užitečnou věc. Tohle se vám může stát při povodních, kdy vás prostě ta katastrofa zastihne a potřebujete sehnat bagr a zjistíte, že v obci žádná stavební firma nebo třeba zemědělský podnikatel s traktorem není a ta obec v mých očích je neudržitelná, je velmi, velmi prostě v rizikovém, citlivém postavení. Takže já si myslím, že cestou je míchat ty ekonomické funkce, sociální funkce a environmentální funkce a vyvažovat to, co možná nejlépe, do takového udržitelného mixu. A obec, která má jednu nebo jenom dvě nohy a nemá tři nohy, tak není úplně v stabilním postavení. Takže to je teď můj cíl, to promítnout do té strategie, promítnout tam tu zkušenost s tou zatím asi 3-4měsíční situací kolem pandemie. Beru to jako velký budíček, aby jsme se probudili z takového toho sladkého vědomí, že všechno se dá dovést, že jabka a hrušky z Nového Zélandu a když ne, tak pomeranče. Prostě znáte tohleto myšlení, všechno si přivezu a pak se stane takováhle věc a zjistím, že nepřivezu. Takže zpátky k takové možná sedlácké moudrosti, že co je doma, to se počítá. A je to v mých očích hodně o podpoře stávajících malých a středních podniků, protože tam je třeba začít a chápat teda podporu místní ekonomiky daleko šířit, než jenom podporu tradičních produktů, které jsou dobře využitelné v cestovním ruchu, ale podporovat i ty echt výrobní, stavební, zemědělské kapacity a firmy, taky samozřejmě ve službách. Jo? Je fajn, když potřebujete opravit počítač a nemusíte s tím jezdit do krajského města. A
Bavím se s řadou starostů, vzpomínám si diskuze v 90. letech a když to porovnám s dnešními diskuzemi, tak je smutné, že tehdy ta veřejná správa tomuhle tomu problému rozuměla daleko víc. Více jezdil třeba do Rakouska nebo do Německa. Koukali jsme na ty jejich industriál zóny, které byly téměř v každé obci. A tehdy to všichni brali jako fakt, že takhle se dělá regionální rozvoj. A pak jsme z toho pomalinku začali ustupovat, vytěsňovat ty často nepříjemné hospodářské činnosti, ať se to dělá někam jinam. Postupně v územních plánech se škrtaly jak podnikatelské zóny, tak třeba zóny pro zemědělskou výrobu, protože proč mít doma kravín, jo? Prostě když pro mlíko si přece chodím jezdím do hypermarketu. A opakuju, že tohle to beru jako velký a důrazný budíček, že zatím ještě nejsme na nějaké cestě ke kolapsu, ale ještě pár takových problémů a krizí a začnu si myslet, že jsme odsouzeni k nějakému většímu systémovému problému. Zatím se s tím dá něco dělat. Takže je to složitý, je to velmi složitý úkol, ale zase už nejsme úplně nováčci a ve svém pohledu si myslím, že končíme nějaký první stupeň základní školy rozvoje moderní společnosti, že jsme teda splnili takové ty jednodušší úkoly, naučit se číst, psát a teď nás čeká ta, co to je dneska, 6. třída a tam už to bude složitější, tam už přijdou ty komplexnější úlohy a měli bychom mít tu dovednost s tou zkušeností minulých 30 let ty komplexnější integrované úkoly plnit. To znamená nevytěsňovat ekonomiku, vrátit ji zpátky do obcí, aby to byla ekonomika moderní na úrovni doby. Naučili jsme se na to zhánět peníze, možná jsme se ji naučili motivovat nebo školit lidi. Nemyslím si, že někdo s vážnou tváří řekne, že třeba dělat řemeslo je hanba, nebo provozovat malou firmu je hanba, to dneska můžou být velmi sofistikované a zároveň velmi dobře vydělávající pozice. Takže snad se vrátíme k tomu, můj vzor je opravdu Rakousko a Bavorsko a velmi rád bych se i s Opavskem k tomuhle tomu přiblížil. A na závěr tohletoho vstupu řeknu, že momentálně asi nejvíc sexy místní produkt jsou místní energie. To je věc, která třeba před několika lety vůbec nebyla brána jako regionální produkce, ale dneska vstupuje na scénu pojem komunitní energetika, komunitní energetické společnosti. A když se člověk zamyslí, tak je to úplně logické, protože tady nevím, jak u vás, u nás na Opavsku dneska krásně svítí sluníčko a na každý čtvereční metr dopadá nějakých 1100 W, energie, pro kterou se stačí jenom natáhnout, nějak ji transformovat a poslat do sítě. A je to strašně zajímavá věc, že si o tyhle ty energie nebo peníze říká jenom někdo a přitom to můžou dělat úplně všichni. Takže hodně se v národní síti bavíme o moderní energetice. Chceme se připojit nebo zapojit do toho celoevropského proudu, kterému se celkově říká zelený úděl nebo zelená dohoda spíš. Ten úděl není úplně dobré slovo, ale spíš zelená dohoda. A opravdu neznám nikoho, ke komu nesvítí sluníčko, nefouká vítr nebo neteče nějaká voda. Můžou to dělat úplně všichni, i ti, kteří třeba neumí šít nebo dělat perník nebo vařit něco dobrýho. Tohle to můžeme dělat úplně všichni a my jsme si na Opavsku tady dali takový indikátor nebo metriku, že do roku 2030 chceme vyrábět v každé obci energii v objemu 1 kW výkonu na jednoho obyvatele. Aby tomu rozuměl každý starosta, že to není tak, že to někdo splní na Jižní Moravě, protože jim tam svítí trochu víc. Pane starosto, máte 1000 obyvatel, děláte v obci 1000 kW výkonu. Jestli neděláte, tak pojďme se zamyslet, jak byste to mohl dělat, jestli takhle nebo takhle, v čem je prostě vaše silná parketa, ale dělat to musíte, protože když vám spadne někde strom na drát, tak abyste prostě měli toho proudu dost. A tím vůbec nebouráme plány nějakých velkých firm postavit tam či onde něco velikého, možná i na jádro, já nevím, ale v mém pohledu je to asi zbytečné, protože my se prostě uděláme pro sebe. Takže energie jako regionální produkt, regionální výrobek,
Podle mého odhadu tohle bude téma následujících 10 let. Doplňkově k tomu, co už děláme, nic z toho, co děláme, nechceme přestat dělat, chceme to dělat dál. Ty tradiční věci, regionální značku, zaměření na cestovní ruch, zdravé potraviny do škola, další témata, ale k tomu chceme přidat ještě tyhle ty velké věci, robotizaci v malých firmách a energetiku. Děkujeme, to je velice zajímavé a rádi na tom budeme spolupracovat i za zdravá města a obce, to je fakt důležitý moment, kdy vlastně můžeme ten trošku psychologický tlak, který se vybudil na jaře, teď vlastně zúročit v tom, že si lidé trošku mohou jaksi začít přemýšlet jinak. A to je velká výzva. Není to jenom ohrožení. Takže v tomhle smyslu děkuju. Chci se zeptat na situaci, nevím, jestli ještě kromě Křižánek je v České republice obec, která by zavedla místní měnu nebo něco podobného. Máme o tom nějaké povědomí ohledně té soběstačnosti? Je to vlastně taky určitý způsob, jak o tom uvažovat? Jsem rád, že zmiňuješ vlastně tu věc, která se povedla Honzovi Sedláčkovi a Křižánkám, protože je strašně fajn mít konkrétní příklad, že to jde. Protože diskuze o regionálních měnách se vedla dlouho ale dokud tady nebyl takovýhle živý příklad, tak ne, a já můžu říct, že se množí dotazy a vlastně inspirace i pro ten projekt Národní sítě byla z alpské oblasti na pomezí Rakouska, Německa a Itálie, kde s těmi regionálními měnami mají dobrou zkušenost a velmi účinně tím podporují ten koncept té podpory regionální ekonomiky. Vy to můžete podporovat jakoby národní měnou, ale stále vám hrozí riziko, že vlastně to, co vy vytvoříte, tak vám odtéká, tam ta vize těch kolegů z těch tří alpských zemí je, že ta regionální ekonomika je takový hrnec a vy tam se snažíte pořád přinášet nějakou tu živou vodu, ale pokud ten hrnec má díry, tak prostě vám to teče pryč. A já neříkám, že takový regionální hypermarket je takovým škůdcem a takovou dírou, ale faktem je, že odčerpává docela slušné peníze někam prý z regionu. A tou regionální měnou velmi úspěšně ucpete díru v tom hrnci a ty peníze pak cyklují na místě a zjistí se, že oni mají tu schopnost vlastně kroužit a sloužit velmi účinně a i docela dlouho, jo, když zabráníte tomu, aby odcházely ty zdroje pryč. A držím palce Křižánkám a snad se i my časem dostaneme k tomu, že nějakou část toho obratu regionálního budeme realizovat v té lokální měně. Velice děkuju. Myslím si, že je skvělé mít konkrétní příklad a že to lze. Že to skutečně jde udělat, abychom nemuseli pořád říkat, to nejde, protože. Takže tohle je proto přesvědčování a zavádění do praxe velice důležité. Stejně tak ovšem byly důležité veškeré další informace, které jsme se tady dnes dozvěděli. Myslím, že bylo velice zajímavé sledovat, jak se postaví k situaci kraji, jak se k ním postaví Národní síť místních akčních skupin i jednotlivé místní akční skupiny a produkty, které jsou označeny tou značkou regionální produkt. Je to skutečně výzva a doufám tedy, že dnešní webinář bude jenom jednou z dalších těch kroků, které v té sérii opatření dělat společně budeme. Těšíme se na spolupráci s našimi členy ze zdravých krajů, z místních akčních skupin a doufám tedy, že podzim nebude tak katastrofický, jak se někdy v médiích mluví a držíme všem palce, abyste my všichni dohromady sobě si skutečně vyrobili to, co můžeme považovat za udržitelnou Českou republiku. Já velice děkuji za dnešní webinář, za účast paní Květě Vinklátové, radní Libereckého kraje. Děkujeme. Děkuji také, nashledanou. Nashledanou. Dále děkujeme paní Jitce Doubnerové za místní akční skupinu Friedlandsko. Nashledanou. Taky děkuju, nashledanou. A předsedovi Národní sítě místních akčních skupin a místní akční skupiny Opavsko Jiřímu Kristovi. Děkujeme. Já také děkuji za pozvání a nashledanou všem. Přejeme krásné léto a těšíme se při dalším vysílání. Ať se vám daří. Nashledanou.